V sobotu 4. listopadu byl ve skokanském areálu Jiřího Rašky zahájen 10. ročník zimního běžeckého závodu Lisa Cup 2012. Začínali jsme ve dvou v podstatě, potom jsme byli tři a tak nějak se to rozrostlo až na těch 250, co teďka chodí. No. Před startem pořadatelé dekorovali vítěze loňského ročníku. Nejlepší v ženské kategorii byla Tamara Stonová. Nejrychlejším mužem se stal už podruhé za sebou Ladislav Sventek. Tento podnik je jakože velmi náročný, lebo tato soutěž trvá okolo 4 měsíců a člověk musí absolvovat skoro všechny tyto etapy a musí získat dostatečný počet bodů. Frenštátská etapa se oproti loňsku prodloužila. Závodníci museli hned dvakrát zdolat 428 schodů. Užívat si mohli teplého slunečného počasí. Loni se během dalších závodů Lisa Cupu museli nejednou potýkat s extrémními podmínkami. Loni třeba zrovna na etapu 3 v jednom, bylo tuším minus 20 stupňů, vichřice. Někdy je to opravdu kruté, ale o tom to je, že hory jsou prostě někdy náročné. Potom jsme mali zase kopec sněhu, že jsme vyše pasa, že jsme museli šlapat stopu a nedalo se vůbec vlastně některé etapy, že ani vlastně absolvoval běžecky. Přesto má Lisa Cup stále více příznivců. Mnozí jej berou jako vítanou příležitost prodloužit si běžeckou sezónu nebo jako doplněk k jinému sportu. Pro mě je to nějaký, myslím, že 5. ročník, který absolvuju. Je to takové příjemné zpestření na podzim po cyklistické sezóně, já jsem cyklista, takže to taky využívám. Se stoupáním na Velký Javorník si tentokrát nejlépe poradili Radim Kasalík a Tamara Stonová. Od tohoto týdne až do konce února čeká závodníky každý víkend běh na Lysou horu. 10. Lisa Cup zahrnuje celkem 17 etap.